Tak dámy a pánové, mám tu čest na dnešní přednášce z cyklu Architekt v praxi přivítat velmi vzácného hosta, pana profesora Petra Hrušu. Petr Hruša je architekt, kterého nemusím asi moc dlouho představovat, protože jeho stavby, jeho realizace tady potkáváme v Brně. Řekl bych, že každý z nás, kdo vyrazí do Brna, tak prostě na ně nějak narazí, jo, jich hrozně moc. A Petr Hruša aktuálně působí na katedře architektury Vysoké školy Technické univerzity v Ostravě a zároveň je hostujícím profesorem na Ústavu památkové péče Českého vysokého učení technického, Fakulty architektury Českého vysokého učení technického v Praze, kde druhým rokem vede vedle profesora Girsy ateliér obnovy památek. Petr Hruša neprozradil, o čem přesně bude dnes mluvit, takže jeho přednáška bude částečně o jeho práci a částečně o jeho názorech na to, jak by architektura měla vypadat a jak by architekti měli projektovat, jak by se měli stavět ke své práci. Takže přivítejme Petra Hrušu. Děkuji za to milé přijetí. Upřímně řečeno jsem váhal, jestli před dny volna se nemám omluvit, protože jsem počítal, že tady nikdo nebude a že všichni budou na Hradě. A, takže je mi líbá zájem, nevím, jestli bude ta přednáška dostatečně atraktivní, ale když se vás sešlo tolik, tak se pokusím promíchat spíš zaměření teorií, která by mohla něco signalizovat k tématu architektury. Pokusím se ukázat ten teoretický přístup na některých domech, které jsou za námi. Samozřejmě, že nejenom za mě, ale za celým ateliérem do roku 2008 ještě se společným bývalým kolegou architektem Belčákem. V roku 2008 zůstal pro mě stejný ateliér, jaký jsem kdysi založil po odchodu s místem. Setkávání s dnes už poměrně známým panem doktorem Petrem Hruškem, filozofem, s kterým neustále udržuju přátelský i pracovní kontakt. A jeho zaujalo kromě diskusí o hudbě ve vztahu k architektonu pro nás jako pro architekty přinést. To znamená, že nebudeme vůbec promítat, ale když už jsme teda zatemnili, tak se asi hodí říct, co se na provází moje působení už 8 let od roku 2008. Je to pozoruhodné, že ty cykly, tak jak to je v pohádkách, že 7 let jsem sloužil a vysloužil jsem si telátko za to a tak dále, tak je to 7letý cyklus, který provází jak realizace, tak i nějaké působení. Takže vážně jsem již 7 let v Ostravě, která logicky s ohledem na to průmyslové dědictví se soustředí na něco, co vidíme tady na obrázku, fotografii fotografa, slavného fotografa Jiráska z Vaňkovky. Ostrava se snažila profilovat jako katedra a univerzita, která se zabývá technickými památkami. Z hlediska toho úvodu, jestli je to ještě srozumitelné, toho principu Froneo, je to přesný opak toho, co se někdy, jak v Ostravě, i v Praze je to velký trend, velká tendence, se zaměňuje za architekturu a to, že se vezme takovéto prostředí v době Vaňkovky, která nebyla ještě žádným způsobem políbená současnou brutální kosmopolitní cestou změny na to, co architekturou samozřejmě příliš není a to je, nebo takřka vůbec není a to je nějaký mall obchodní,
a tak dále. Ten princip je v tom, že tady vidíte nějaké stěny, nějaké konstrukce, které byly ještě, a v tom je možná princip lákavosti a zajímavosti průmyslových areálů, pro které ale nijak nehorují. A to je, že jsou ještě udělány v lidském měřitku, lidskou rukou a právě frenetickým způsobem. To znamená s jakousi praktickou moudrostí, která vypovídá o řemeslném umu a jakési i elementární, často pouze elementární v tom grindelském urbanismu a stavění továren. Známo je, že Vankovka, pan docent by mě možná poopravil, ale je dílem architektů profesorů brněnské průmyslovky Germán Vanderlei a Alois Prastorfer, myslím, Vanderlei je autorem. A že přestože z brněnské průmyslovky odcházelo několik slavných vychovaných architektů právě dokonalým řemeslným způsobem a měli skvělé úspěchy na Vídeňské akademii, tak tyto architekti postavili takový víceméně obyčejný průmyslový areál, který je ovšem památkově chráněný. Když jsme kdysi do toho vstoupili, byli jsme požádáni mocným investorem, s kterým se nedá moc diskutovat, tak podmínkou té práce po dohodě s městem a zprávě z památkáři bylo, že aspoň základ toho řemeslného charakteru bude zachován a nějakým přiměřeným možným způsobem rozvíjen. Jestli se to podařilo za cenu brutálních opravdu diskuzí s vyhrožováním vypovězení smlouvy a to má své konsekvence, o kterých tady nebudu mluvit, právní a ekonomické a tak dále, se diskutovalo o tom, že když nic na té Vaňkovce nelze podchytit, tak aspoň, to jsem to slovo tehdy neznal, aspoň ten řemeslný kvalitní základ. A od toho bych se chtěl odrazit v poznámce k přemýšlení, neříkám, že k následování, co je vlastně základ té ochrany. A znovu jsem dospěl právě s svým kamarádem Petrem Veskem, s kterým se nebavíme o obchodních molech samozřejmě, o tom, že opak té masivně se valící kosmopolitní tendence reprezentované akronymem TED, neboli Technology Entertainment Design, samozřejmě nemusím překládat, je ten řemeslný, frenetický, kvalitní přístup. Dnes bylo z něho příliš, ale jak se ukazuje i v takových ruinách, jak známe ruiny právě z památkové péče, z historie už doby baroka a potom 19. století, kdy se ruiny uměle budovaly, aby připomenuli vzpomínku na to, co už dávno neexistuje a možná i na to, jak ty ruiny původní, z kterých již nic nezbylo, byly zbudovány. Ten princip budování je ošidný pojem. Vzpomíná ho ale nikoliv nějaký budovatel z minulého režimu, ale filozof Martin Heidegger, který staví ten princip budování jako základ architektury. A co je součástí toho budování? No to je právě to Froneo, které znamená opak TED. Znamená tedy cítím, tuším, ve smyslu, mám zkušenost i zdravý selský rozum při logické komplementární zkušenosti další. Nechci to, co jsem tady měl možnost představit, nebo mám zahltit mnoha cizími výrazy, ale které se opravdu nedají dobře přeložit. Ten komplementární princip znamená, že jedna věc má k sobě druhou věc a vytváří spolu, ne dialekticky, jak jsme se to učili my, ale nějaký komplementární základ. To je zjednodušeně řečeno možno představit na principu třeba geos a kosmos, to znamená Země a celkový kosmický princip, který vytváří jeden komplement. No a ten komplement je ale možné pozorovat třeba na tak obyčejné věci, jako je zeď vystavěná, nebo je třeba pronikání světla, tady samozřejmě poněkud záměrně komponovaného záběru, nebo na jiných principech přesně opačných, než je
tady tento závěr. Myslím, že to je Augustin Aurelius, který se zabývá dvěma stranami stejné mince, a to etikou a estetikou. Jako společným směřováním k témuž dobru. To dobro zase by se dalo, a to dobro není dobráčkovství, není to ani nějaká pěkná líbezná, vysněvá hodící estetika, ale je to opak toho, co představuje tento záběr, ten samozřejmě znázorňuje nástroje. Na tomto případě bych chtěl zmínit a zdůraznit, že ten princip frenesis neznamená nástroj, neznamená praktické příruční konání s těmi nástroji, ale jakýsi výsledek, ke kterému ty nástroje samozřejmě slouží. Ten Augustin Aurelius prohlásil, že ani zlaté nebo křišťálové kladivo nemůže být nikdy krásné. Zde jsou dva principy praktické moudrosti pro nás, pro architekty, které v dnešní době samozřejmě převažují směrem k tomu levému obrázku, ale v některých případech mohou znamenat ještě nejenom nějakou anachronickou vzpomínku, ale výrazné připomenutí toho základu, které vidíme vpravo. Montér a řemeslník. Montáž versus řemeslo v architektuře. Jejich jsou vyvážená míra může znamenat to, co právě pro nás může představovat role architekta v praxi, protože ani bez jednoho se samozřejmě neobejdeme. Tento navzájem se doplňující a zároveň protichůdný způsob zobrazení montážníku a řemeslníku by se dal rozvíjet a přednáška by mohla fungovat nad tímto obrázkem, ale už vícekrát opakovaný lepší se nenašel, znamená, že tato situace, která představuje ta vlevo spoustu uplatněných a samozřejmě oprávněně používaných technologických montážních principů, ještě nemusí být architekturu a záleží na naší orientaci se právě v té teorii, jakou roli tomuto montážnímu principu přisoudíme. Ta role je ošidná. Z té komplementarity může vzniknout opak toho principu Froneo, který se dá nazvat mora proven, nebo fronein, což znamená bláhově smýšlím, přemýšlím ve smyslu smart, to znamená chytrých, zajímavých a lákavých postupů, tak jak je to třeba u všech nás zaplavujících mobilních telefonů. Opak potom toho morafronein je megafronein, což znamená hrdě smýšlím, a to protože frenesis není dokonalým dobrem. Nikdo samozřejmě není dokonalý, ani ten kameník není v žádném případě dokonalý. Stejně jako není dokonalá rekreace tady v slepém korytě řeky Svratky, kterou jsme měli možnost obnovit tu řeku, to koupaliště, někdy v konci 80. let, která se zrealizovala, které teď samozřejmě hrozí ten entertainment tím, že se objeví v přírodním prostředí, které vypadalo tehdy v roce dokonce už 84. Takto nahoře vidíte, jakým způsobem se Riviera zde přítomná víceméně v dezolátním stavu soustředila na slepé ramino Svratky, to je to bílé koryto nahoře, a jak se obracela zády, že to nesmí, že, ale dá se to asi popsat, jak se obracela zády tady v této komunikaci,
a jak vytvářela prostředí, které se otáčelo směrem jihozápadním a návštěvníkům mělo naznačovat to, co jsem se snažil tady uvést. Bez velkých architektonických ambicí přírodní prostředí, ve kterém se budou cítit podobně jako na tom obrázku předtím. Jenom taková poznámka drobná, jak mělo vypadat to území, tady je, prostě máte tam prochozené, máte vztah třeba k univerzitě, tady je údolí Čertíku mimo kolem chráněné přírodní prostředí a tudy měla vést napojující se tzv. Pražská radiála, kterou jsme tímto modelem a dalšími postupy tlačili do toho místa, kde je včetně tunelu, což tehdy člověk byl zaplázná, ale podařilo se samozřejmě potom díky dopravákům zrealizovat. Další téma, kde už s tím potkáváním to nebylo tak jednoduché, je konstrukce Denisových sadů, neboli původně Františková na Petrově. Tady je systém národní kulturní památky Petrov a Hradec. Jak jsem zmínil o sedmileté době nějakého zrání, tak tady to bylo právě 7 let, když jsme rekonstruovali někdy v roce 94-95 tento systém tady. A teprve po 7, možná až po 10 letech se realizoval projekt, který vychází z toho, jak ty hradby jsou rekonstruované, a totiž jako to hradby, přesně s použitím toho fonetického, řemeselného, praktického základu. No, když jsem řekne moudrost, tak je to možné, zní to trošku napoukaně, ale myslí se tím praktické moudrosti, jak se tehdy hradby stavěly, jak se dají zrekonstruovat, protože tehdy byla asi miliarda korun na rekonstrukci těch hradeb tvrdým betonovským způsobem byla pochopitelná a obhájitelná, ale nakonec se hradby velmi zkráceně řečeno zrekonstruovaly ručním řemeslným způsobem vápenou nebo někde vápenocementovou maltou, výjimutím špatných částí té hradební zdi a vsazením nových, což je přesně ten princip, o kterém jsem chtěl na začátku mluvit. Konceptuální názor, který teď převládá v architektuře, zvlášť na školách, je, já mu zrovna nechci propadat, ale tady je, že v době, kdy jsme s mým synem komunikovali o hudbě, tak jsme si někde po cestě dovolené pustili kartinky nebo obrázky výstavy Modesta Petroviče Husovského. Mého syna tehdy studujícího zaujalo, že to byl strašný opilec, ale přesto, nebo možná proto, komponoval neuvěřitelné hudební kompozice. Tak základ těch obrázků z výstavy je tady ten chodník, který je z bílého litého betonu a prochází celým tím areálem, a když se trošičku budete soustředit, podobně jako v historických stavbách, a zastavíte se, a budete tam třeba sami nebo ve dvojici, tak budete moci zažívat to, co už tam je přítomno a co jsme se pokusili pouze odhalit. A to je série obrazů, prostorových obrazů, který jako je to v těch kartinkách, následují za sebou a propojuje jedno téma u toho Musorského hudební, a to je promenáda. Doporučuji, puste si to, dá se to poslouchat ku podivu i v autě. Takže takový konceptuální přístup vedl k tomu, že jsme diskutovali, jak má být tato cesta zpracovaná. Vlastně kromě vykácení asi 150 zrostlých stromů je zde tento betonový chodník, samozřejmě vše, když k čemu architekt přistoupí, se dělá z betonu. Po otevření to vypadalo zajímavě a soudobě. Plítý beton vibrovaný přímo na místě, přesně podle vibračních lišt, aby se nemuseli vozit zase nějaké panely, aby vydržel, stejně nevydržel, takže v dnešní době
bych to dělal asi z kamene, což by mohlo směřovat k tomu, že by se ta věc nezrealizovala, protože to by to bylo ideově drahé. Ve skutečnosti některé tradiční věci, když se na ně odvolávám, jsou někdy levnější než ty modernistické. Téma další jakési hledání selského rozumu je, že některé části parku veřejného prostoru nemusí být otevřené. Ten příklad rekonstruované hradby vidíte zde. A ta uzavřenost tady tím plotem, který je dnes, aby jsem tam dlouho nebyl, porostlý, znamená, že tady se dějí předpolí altánu místodržícího věci, které se běžně v parku nestávají, jakože jsou tam svatby, jsou tam různé společenské události, ale hlavní smysl toho celého nebylo, aby se tam lidi setkávali, ale aby to bylo přesně takhle formálně zpracované. Potěšující je, že se tam nakonec ukážou a je docela příjemně. A té formální zahradě neformálně to jak to bylo v 19. století, vidíme zde. A jak to je dnes, jsme viděli předtím. Další téma, které je složitější, protože je to dnes nejasná situace s nádražím v centru nebo ne v centru, je téma toho Fronesis v případě ani ne tak Vankovky, když jsem o ní dlouze mluvil, ale spíš tohoto domu, který měl znamenat rozvoj jižního centra městským způsobem. Vankovka to samozřejmě bohužel znemožňuje, protože je to stejně s prominutím stupidní obchodní mall, jako je v Praze na Pankráci, tady jsme autoři s Pečákem, v případě Vankovky rovným dílem, v případě toho domu vedle, je to spíš moje téma. A autor podobného založení mallu v rozšířeném centru Prahy na Pankráci je Richard Mayer. Dnes už to není taková hvězda, ale v době, kdy se Pankrác měla rozvíjet v regulaci podle našeho vyhraného soutěžního návrhu jako nové město, ze sítí ulic, věžových domů, ale uliční sítí s normálním trpem městského života pod věžem těch 21 metrových věžáků. No tak se neuskutečnila, protože přišel stejný developer. Já si uvažoval o Gerim, ale Mayer byl tehdy prý levnější mnohem. Tak to dostal Mayer a postavil tam úplně stejnou, v případě Pankráce plechovou obchodní galerii a z Pankráce zůstávají jenom vykotlené zuby těch věží a žádné město. Takže tak zkušenost praktická, logická, provázena selským rozumem je, pokud nebudete chtít ztratit spoutu energie v boji s developerem takovýhoto několika miliardového komplexu, tak se mu vyhněte. Protože to nezdoláte jako architekt. Tím chci říct další postřeh z praxe, že by bylo dobře, kdyby školy více soustředili na řemeslnou a profesní zdatnost, než na předělávání světa. U Riviery jsem se snažil doložit, že žádnému z nás to není a nemá být cizí, ale nastupují neuvěřitelné frustrace, což vidím na vašich starších některých z kolegů, kteří přijdou do ateliéru a zjistí, že vlastně ten svět tak předělávat moc nebo skoro vůbec nejde. A nedokáže to ani Richard Mayer, ani dokonce Renzo Piano, protože paní, která měla na starosti architektka tu Vankovku, tak se mě ptala, co se mě líbí. Jestli někdo tady se mě pozval na koncert na Spielberg a vykládali jsme o Hamburku, jak to tam je úžasné, jak ta průmyslová architektura, tehdy to ještě nebylo takové téma, se tam rozvíjí a ona říká, to se vám líbí, že pane architekte? A já jsem se radoval a říkal jsem, no výborně, to si budeme rozumět. A dotyčná paní říkala, tak přesně to v Brně nebude.
ani Renzo Piano neprosadil svoje ideje po vyhrané soutěži v Berlíně na Postupimském náměstí, protože vymístěval kavárnu do místa, kde jsou nejdražší plochy v tom mólu, hezkém samozřejmě na Potsdamerplatz, a to jsme mu nedovolili. A to vyhrál soutěž, tak na to, pane Fritte, zapomeňte a dělejte dobře svoji práci. Nepředělávejte nám naše vyzkoušené představy, jak to prostě bude. Takže, ale to není snaha vás zastrašit nebo nějak odradit, ale spíš trochu přeladit ten způsob uvažování, který vidím, že jak to zprávě v Praze, v Liberci, Medina, které převažuje, a to, že se prostě námi architekty v duchu té meziválečné avantgardy předělává svět. Prostě my jako architekti máme pozici, že můžeme na něco upozornit, něco posunout, na něco usilovat, ale svět prostě předělávat nedokáže. Dá se upozornit na to, že některé plochy na jižním centru by nemusely být regulované 4 patry zástavby, což by bylo pěkné, kdyby ovšem celá regulace a celá ta praktická aplikace stylotvorná uměla v dnešní době udělat to, co dělá ve veřejném prostranství ulic, náměstí, měřítko, což jsou, ač to zní jakkoliv skoro pejorativně, fasády těch domů. A protože to moc dobře nejde, protože způsob práce s detailem a veřejným prostranstvím prostřednictvím fasád je jiný, než býval v 19. století. Jiný možná v tom, že se zohledňovalo víc řemeslo zmíněné a měřítko. A tak já jsem zvolil tady tento přístup, kdy každý obyvatel nebo uživatel tuto kanceláře, toho objektu, si může otevřít okno. Investor po postavení toho domu a úspěšném pronajatí říkal, pane architekte, máte štěstí, že se to všechno pronajalo, protože vy jste nás přislávil zhruba o 30 milionů. Když jsem se ptal, jak to, no protože jste tam neudělal pásová okna, to by nás stálo o těch 30 milionů méně. A ty lidi by to stejně obsadili. Tak jsem pak poukazoval na některé jiné domy, které mají pásové okno a mají to klišé funkcionalistické dotažené do dnešního až absurdního konce, a které jsou prázdné. Takové to způsoby uvažování je dobře si připustit, že totiž na nás nikdo nečeká, na architekty, ale zvědavě očekává, co se vlastně stane, když do toho zadání vstoupíme. A to tady představuje ten konkrétní, reálný způsob práce architekta. My jsme přesvědčili manažery firmy AXA, která zaplatila 1/3 celého toho miliardového domu, jak ten dům bude fungovat z hlediska větrání, chlazení, topení a tak dále, aby byl přívětivý a nebyla to stavba, která je nezdravá z hlediska klimatizace, kde si člověk neumí otevřít a nesmí otevřít okno, kde vlastně celé prostředí je zahlceno standardním unifikovaným typem podhledu, podlah a tak dále. Tady jsou tzv. Chlazené stropy prostřednictvím chlazeného betonového jádra, dalo by se o tom vést celou přednášku. A ten princip chlazených stropů byl v našem případě, myslím, třetí u nás, založen na tom, na čem jsou založené staré hrady, zámky taky, ale spíš ty renesanční než barokní. A to je, že je tam přirozené klima a mikroklima. Mimochodem, dostali jsme se k možnosti dělat kontrolu a úpravu projektu, který projektoval velký, obrovský pražský ateliér, firma, a to pražské národní knihovny Klementina. A při spolupráci na tom
Klementin znovu vytáhl pojem pronezis, kdy sami knihovníci říkali, žádná klimatizace, žádná vzduchotechnika, žádné speciální sofistikované postupy nenahradí to, když dáme ty nejcennější svazky středověké, iluminované, do místnosti s metrovými zdmi a zavřené okenice a okno. Takže to je zkušenost z... Tady teda to není tak úplně přesně, protože to je nová budova a kdo by uvěřil architektovi, že má dělat to provezu. Zkuste si to někdy. A tak jsme se zbaběle pokusili to nahradit těmi chlazenými betonovými jádry. Znamená to, že tam nejsou tyto podhledy skládané, že chlad klesá logicky ze stropů a další detaily, které je potřeba řešit. Jeden základní taky prostě architekta z praxe je, že když to nakreslíte v takzvaném návrhu stavby, nebo studie se tomu říká, tak je to něco jako, kdybyste vzali vaše ročníkové nebo diplomové projekty, další půl rok nebo rok na tom pracovali a odevzdali to, tak to je návrh. Včetně rozvahy ekonomické, včetně koordinace, aspoň zevrubné koordinace profesí, což jsou všechny ty chlazení, topení, vzduchotechnika, kanalizace a tak dále. Popsali to, dali ve složky, svázali a odevzdali, včetně teda propočtu. Tak to je první fáze, respektive druhá. První je nějaké seznamování se systémem, vytipovávání. Určitě máte komorové předpisy. Jenom chci upozornit na to, že už v té první fázi jsme přesvědčili toho investora těmi technologickými parametry objektu. To je ten montážní, kterého jsme viděli na zobrazení v té troubě zády k nám, zadkem k nám. Protože je to symbolické, on se staví zadkem k pozorovateli, ale je pohroužen v té technologii. Než to ten, samozřejmě je v tom velká metafora, nadsázka, ten rukodělný řemeslník pracuje s tím materiálem v odstupu a jakýmsi biorytmusem odpovídá jedný člověka. Tak v některých velkých areálech tento postavený v roce 2009 se dá k tomu částečně přiblížit. Další podobný areál, to je velmi stará fotka La Tourette, ano, 98. Ten typ kancelářské plochy, třeba když zkoumáte Corbusiera v jednom z posledních, nevím úplně posledních jeho dílek, je, že vytvoříte nějaký princip, to se nám teda už samostatné ateliéru relativně dařilo soutěži na Übergaben, stavovský workshop, kde bylo asi 20 architektů a zůstalo nás, myslím, 6. Mezi nimi náš ateliér David Chipperfield a další naci Angličani, medle známí. A tady z hlediska toho lidského měřítka jsem usiloval o to, aby v místě poměrně drsné komunikace čtyřpruhové na křižovatkách, šestipruhové, byla kolonáda, kde člověk může chodit v takovém psychologickém odstupu od té dopravy a může zajít do obchodu a tak dále. Tak bylo zajímavé, jak se k tomu stavěli jiní architekti, v podstatě to považovali za anachronismus, jediný, kdo to přijal, jen potom zvolil jiný modul, jiný rytmus toho travé, tak byl právě David Chipperfield. Takže jsou tam iniciativy mého ateliéru a třeba jenom tomu mé osobní dva baráky s kolonádou, jeden je od nás a druhý je od Davida Chipperfielda. Z praxe je zajímavý postřeh ještě ten, že jsme měli studii na tento areál, pak další fáze je známý krok územní dokumentace k územnímu řízení, což je to nejpracnější, nejsložitější a to architekt musí být přítomen, na to odpovídá. Pak je dokumentace ke stavebním povolení, nebo taky architekt odpovídá. Nesmí z toho utéct, to v podstatě profesní předpisy zakazují. A pak se ukazuje, jestli vám dají prováděcí projekt,
na kterým budete dělat autorský dozor, anebo vás z toho budou snažit se vystavit, taky se dostává. Po 25 letech zkušenosti se najednou divíte, kdy vám zakazuje investor chodit na autorské dozory, protože si chce popéct s dodavatelem po svém. Někdy je to uveřejný zakázek a podtext nechci dále rozvírat. Prostě architekt je ten, který díky tomu pojmu mega pronajem, což znamená bláhově smýšlím, ale hrdě. Zní to tak trošku pateticky, ale je to tak. Tak ten investor vás tam nechce. Tady nás chtěli a řekli mě a mému hlavnímu inženýrovi ateliéru, že rozpočet na tuto stavbu je 480 milionů, tak pokud jsme schopni z dokumentace pro stavění povolení to upravit, aby ten rozpočet stál přesně polovinu, tak nám dají tu práci a můžeme to pokračovat. Bylo neuvěřitelně poučné se tím nechat tím projít. Téma praktického zohlednění toho, co jsem nazval pronézis, je potom možné uplatnit i na něčem tak záměně banálním, jako je interiér jedné místnosti, kde podle tohoto už asi známého obrazu Miroslava Chlupáče se dá počítat s věcným působením něčeho takového jednoduchého, zdánlivě banálního, jako je věc stolu. V tom obraze, v té kompozici je to zřejmé, co se tím možná myslí. Doporučuji, zkuste si to udělat někdy v nějakém cviku na škole nebo doma. Udělat si interiér s jedním stolem, jedné jídelní, v nějakém rodinném domě nebo bytě, tak, aby z toho byla opravdu architektonické dílo. Takřka nerealizovatelné. Já jsem se o to pokoušel ve vlastním domě a musím říct, že ergonomie a další věci jsou tady na štíru s tou přirozenou pohyblivostí, ale protože to je soukromá věc, tak i tady to promítám ne, protože se to podařilo, když to bylo několikrát publikované, ale protože to je velké téma. Velké téma a tady nad tímto prostorem kuchyňským jsme se zabývali více než nad celou koncepcí a kompozicí našeho vlastního domu s manželkou Markétou, taky architektkou, která je založena na zase poznatku z památek, v podstatě amfiládě, s okupem sled jednotlivých místností na vstupu, nesmyslné, bezúčelné vstupní hale, která ovšem tomu trochu dává úplně jiné parametry, než jenom ty účelové místnosti, garáž, zádveří, amfiláda místnosti a hala. Vstupní hala, kde není nic. A dneska jsme to po 8 letech nezařídili, protože se nám to zdá škoda. Tím se zastávám principu parádního pokoje našich babiček. Je to skoro odvratná poznámka. Ale musím říct, že jsme naším malým synkem s tímto docela spokojení. A vrch je vidět zde, tady jenom postřeh, takhle skicovat kompozivku, to není dodatečná skica, tak to je jeden známý architekt, taky působil na této škole a dělá, že dodatečně se doskicovává, jako to je autorské, tak tohle je fakt autentické. A byl tady problém s tímto prostorem a s pásovým oknem, o kterém jsem mluvil. Neuvěřitelně nevkusné a nevhledné pásové okno vyřešilo celou situaci tím, že se prostě proti praktickému užitku. Ta praktická moudrost neznamená to tež, co běžně se myslí slovem praktické. U nás je to teda v ateliéru zakázané a sprosté slovo. Když někdo říká, pane architekte, hlavně mě to udělejte prakticky, tak říkám, prosím, nebuďte sprostě. A když se ptá, co s tím myslím, tak se snažím v tom balancovat. Říkám, to je samozřejmě, to bude nějak praktické. A nemůže to být nikdy vodítko. Stejně jako by nemělo být vodítko, to je další podoratný postřeh. Dělat veřejný prostor jenom proto, aby se tam lidi měli kde setkávat.
architekt by ho měl dělat. Omlouvám se za to, za tu mentorskou poznámku, hlavně proto, že to bude krásný. Že kolik takových ploch a místností má šanci být krásný. Tak tady jsme s tím zápojili. Další podobná věc, už zadaná, to je taky autentická skica, byla nedlouho potom, když jsme dostavili předtím ten dům, vlastní zadání od klienta, který říkal, že chce bydlet na terénu a že se nemám bát. Dům měl dům, tato architekta v té době energetický šlágr, úsporný, čtverec, kompaktní a upřímně řečeno, další podvratný postřeh k architektuře, že jsem byl rád, že nemusíme dělat nic energeticky nenáročné. Prostě ten pán říkal, že když si spočítá někdy, kolik ho bude stát technologie chytrého domu ve smyslu, aby se tam cítil příjemně. Tak jsme se rychle dohodli, že tuhletu trend doktrínu opustíme a že uděláme dům, tak to bude krásný. Tak jsem mu dal v té době výročí měl Andrea Palladia. On se měsíc neozval, protože si myslel, že si z něho dělám legraci a nakonec přišel a říká, že už asi pochopil, co jsem myslel. Takže zase sled navzájem amfiládou propojených místností, který graduje tady v tom centrálním prostoru, kde jeho soukromá část je tady toto. A toto je hostovská část, kde si představoval, že bude bydlet část jeho rodiny, každá má nebo tam přebývat. A s manželkou měli tady tuto část, nakonec se stalo, že tam bydlí sám. Ale říká, že je to spokojený. Ten dům má na délku od jedné fasády, tak druhé 80 metrů. To má vlastně zámek, pokud se snad se dosáhne toho, aby tam bylo to výzorské. Jinak tady chtěl krytý bazén. Já jsem říkal, ale to bude škaredé ten bazén. Dělám to, aby to bylo krásné. Tak zase měsíc přemýšlel a pak říkal, máte pravdu, to by bylo fakt hnusný. Tak jsem myslel, že to je úspěch přesvědčivosti architekta a pak jsem zjistil po delší době, že je to otužilec a že plave na čtvrtý den ve svratce, takže mu nevadí se koupat bazén po 4 metr. Takže zase to není také. Takže to je vila nezávodná, na se říká půlkou toho vzdržení, které zvládí betonové konstrukce poniků přepadné. A tyto pilíře jsou další frontický postřeh z masivního kalenského mramoru. Když se spočítali náklady na dovezení těchto karalských, to je ten masiv, to má lepší únosnost než beton, není tam žádná výstupce. A všecko, co by to provázelo, kdyby se ty pilíře dva postavili betonově a obkládali něčím, řešili se ty spoje a tak dále, tak by to přišlo o pár set tisíc dráž nebo skoro stejně. No a pak už bývalo jenom říct, že hladký hodin kámen je dobrý minimalismus, když bude ten tyč na zemi a na stěnách a na světech, ale přesvědčili jsme se, že to má být sochovský projekt. Zase si myslím, že si tím udělám blázni, ale vidíte, to jsou tady nějaký Fénix a na druhé straně Bill Tigger, ale to bychom se zdržovali. Tady je to vidět. Východisko je rovněž památkářské. Ten ideový princip byl uvedený v EMO, kde jsme byli na ten den. Doporučuji vřele, kdo neví, jestli Andrea Palladio může inspirovat současné spíš italským a německým, holandským prostředí architektury inspirované, tak si tam zajete, zajte si do Vili Barbarova Vili EMO, nejenom do té Almerico a my jsme tam strávili dva dny, dvakrát jsme se tam vraceli, jak je to silné a to slovo patetické a krásné. Tak, jinak to není model, to jsou skutečné teda stříhané stromy,
Musíme se říct, z čeho a jakých taxonů takzvaných bude vlastně prakticky, aby neuschlý ten areál osázen a aby se v průběhu roku odehrávaly různé obrazy, podobně jak jsem to uvedl na těch obrazech Musovského. Tento bazén není na koupání, ten je okrasný. Asi 80 metrů. Tady jsou potom takové trysky, které do mě bohužel zůstaly sochařsky neupravené, ale tento bazének je zase na vybíhání z ložnice a ráno na oblažení nohou. A ten druhý bazén je zase na vybíhání z relaxačního obýváku pro hosty na plavání. Tak vypadá celá kompozice. Toto všechno je záměr a musím říct, že mě v tom pan investor nechal volnou ruku a kromě toho, že tam vidí sám, se mně zdá, že to funguje. Toto je trošku teorie. Celé to vlastní bydlení, i tady toto, je to byla v Zicmanicích, není to nic tady nový výrok, to už je kopec s silným dalekohledem, tak můžete pozorovat jiný domě. Tam nemá, myslím, vrácelné. To je další chyba, protože v domech samozřejmě mají být závislí a vrácelné. Což vám žádný klient nezkoušíme. A celé té geometrii je téma, které tady si můžete přečíst a potom tady uvidíme, kdybychom se to představit. Prostě způsob kladení, vyvstávání a stání k tématu těžiště nějakého prostoru, jak veřejného, tak toho rodinného, je jediný, který se měl možnost objevit za tu dobu, je rovněž frenetický. Ujistil mě v tom jeden z konzultujících zajímavých lidí, jmenuje se Petr Hlička, má asi 4 nebo 6 semestrů filozofické fakulty Univerzity Karlovy a pak zjistil, že nejlepší je filozofovat s teslící a sekerou v ruce a dělá neuvěřitelné stroje a další konstrukce. Přesně tím chronologickým způsobem. Kdyby mi čas, tak bych vám jeho stať o tom, co má dělat ministryně Valachová, aby se řemeslo úplně nevytratilo, protože to podívat u nás existuje. Takže zmíněný Růžička učí francouzské tesaře, jak se mají stavět památkám, a že rychlejší a lepší je třeba sekirou otesávat dobře připravené, ve správné konzistence vlhkosti nachystané kamenné zdivo, než nějakým způsobem. Takže pozor, kámen se kromě dřeva opracovává s principem tekton, neboli tesařským, takže ten tekton, což je základ slova architekton, nic jiného to není, je ten, který dává věci dohromady rukodělným tonetickým způsobem, nikoli v pomocí technologie, entertainment a design. No a jak se ty věci vytváří? Zajděte si někdy na nějaký krov historický a zkuste se oprostit od všech předsudků a jenom sledovat, jak je to úžasné, jak jsou ty věci navzájem propojovány. Třeba kolíkovými spojí, což samozřejmě vydrží víc, protože tam nic nerezne. A tak dále. Tak potom skok úplně někam jinam. Teď byla a geometrii veřejném prostoru pro Moravské náměstí, které se skládá ze 4 principů. Jsou 4 základních výkladních bodů. Kompozice, která dává symbolicky všechno je založeno na takzvané platonové úsečce, kde tady jsme někde, my se pohybujeme. Postupujeme dál přes předměty věcí až geometrické a matematické poznání, které se rozřadkovává umělecká, filozofická, a chcete-li, má-li k tomu, že to předpoklady náboženská realita. Potom ten kousek
který přísluší nám jako stavebním umění a stavebním umělcům, nikoliv těm, kteří sjíždí technologie pouze, bez kterých se ovšem neobjeví. Toto je jenom zvýraznění, jak je to komponováno, známá věc, tady ještě bez Raunova koně. Tady je Mementova Fava Havla v roce 2011, ubrtí, to je výsledek jak tady Viera nebo Remisovy sady, které jsou samozřejmě pro lidi. I tohle náměstí je pro lidi a prioritě bylo hladké hle a nakonec ty lidi si to místo najdou. Nejvýraznější a nejposlednější princip, který zas bych rád vám sdělil, podobně jako na té Riviéře, věci spíš objevovat, odkrývat, to je takový princip pojmu pravdy, ale to je odkrytost, než je vynalez, než je zbřicha vynalez. Takže když jsme dělali rekonstrukci hvízdávy Levatici, Levatického zámku, která byla naprosto v dezolátním stavu, tak odkrytí toho, jak se má ta rekonstrukce provádět ke kulturním účelům, protože to byla jízdárna, je zase jako jízdárna. Tak to funguje, ne úplně akusticky, protože se rozprášili a nechci mi zrovna ukázat nějaké peníze, které měly ještě řešit akustické parametry, takže tady je takzvaná lambrina, kdo jezdí na koni, tak víte, co to je. Mimochodem, přesně to doporučuju architektům jezdit na koni, je mu to až tak nákladné, akorát náročné časově, protože systém, které funguje týště, jak funguje z práce s klientem. Ten kůň váží 6-8 tun, pardon, tun, kilo. Ale vy ho nepřesvědčíte silou. To prostě nefunguje. Není to ježdění na velké patrické, ale to je trošku jiná ruky. Jo, prostě nějak přesvědčíte. Jak to nevíte? To zjistíte, že budete tohle sluznat. Bičem, kopáním do břicha, tahání, zahubu, to s ním nic nedotáhnete. A je to výborný cvik architektonické trpělivosti, protože když jsem měl svého posledního koně, teď nemám dalšího, protože na něho nemám čas. A už bohužel teda pošel na koníku v 16 nebo kolika letech. A starý jezdec, starý kůň, se mě zdávil na kombinace, tak nemám. Nicméně, když se bojí něčeho, třeba jít do vody, do potoka, takového klučího, do bystří, tak ho nepřesvědčíte všem, ani žádnou jinou silou, ale prostě přesvědčíte ho tak, že on tam nakonec půjde. Když jsme šli po první potoku, tak ten kůň tam stál 3/4 hodiny. Nakonec do té vody šel a byl nadšený z toho, jak to funguje, našlanky a tak dále. Takže takový úkrok trošku odlehčující, mně teď napadlo, vůbec to nemám nachystané, když vidím tady tu vizualizaci a to je realita. Jinak se samozřejmě řešilo odvětrání, to je tady nahoře těch lustrů a osvětlení. Jaké má být osvětlení v Valtické jízdárně Valtického zámku? No samozřejmě křišťálové lustry. Zbudilo to velký posměch a už kleky typu Morocovské a tak dále. Nakonec jsme s kolegou, který spolupracuje už 22 let, architektem Vítem Zenklem, si řekli, že když u toho koně musíte stát 3/4 hodiny, když jste do toho potoka, tak tady třeba 3/4 roku a vyvíjeli jsme lustry, které jsme navrhli a ty lustry jsou z hlubnatého skla. A nechali jsme je vyrobit v českých sklárnách a oni dál obrovno jsou a ty podílu nepůsobí až tak procovský. No a tam bylo předvětšané osvětlení, tak tady se jako vyklopné reflektory, které bych nejlepší zakoupil, ale prostě jsou tam v tomto skóru. Takže další předsudek typu křišťálový lustro, ne preciovat, jak který si kupují ruští bábči nebo arabští šimpody, ale váš křišťálový lustro, stejně jako vaše zlatá, ne ze zlatá, ale třeba z mosazy od Vítá Klíka, vás můžete přesvědčit o tom, že některé
některé předsudky a klišé architektuře odporují tomu pojmu, který jste začal mluvit, a to je anafronesis architektury. Přechýlíme k závěru. A jedny dveře. Postavil vám přednášku, tam teda i vaše kolegy, studenti, má možnost zkoušet, a oni ho tady přednášet. A vykladají o tom, jak se dělají jedny dveře. Tak jenom příklad toho, že když chcete do takového domu, který má zvýšenou péči a pozornost k architektuře, v tomto případě historické, tak děláte-li jedny dveře, to jste ještě zažili, tak vám to trvá třeba měsíc a ty přílohy vypadají při nejmenším takto. Jedna skříň, a to je ve vlastním domě filozofa, který má jednu místnost takovou, který má takovou luku, požádá mě, abych jim dělal skříň. Skříň vypadá takto, a protože jsme, je to když zmíněný Petr Hrazek, mluvili o frankedických principech architektuře, tak jsem mu řekl, že si se neurází, že si s něho nedělám legraci, že co když bychom tam dali ty platonské symboly v intarzí. Rozvinul neuvěřitelně podlehotnou tezi na téma interzie, co vlastně znamená interzie. A oproti tomu, co pozorujeme v současné architektuře, a to je určitou hloubku. Tak tady je interzovaná skříň. Jedna z největších pochval, cením si víc, než kdybych dostal za něco Grand Prix, taky jsme něco dostali, ale to nepřikládám takovou váhu. To musíte jet trošku v tom proudu, abyste vyhráli soutěž. Žene se díky té skříní z komory stala komnata. Tato věta v mailu od Petra Reska mi stačila k tomu, abych se uklidnil ve vlastních pochybnostech a řekl si, že to nemusí být vždycky úplně špatně. Vycházet z historie. Poslední otevřené regulární téma roku 2014. Projekt a realizace trvala 2 roky. Toto je takzvaná Dvorana, kterou chtěl mimochodem jinak velmi uznávaný Karel Prager, autor mnoha známých staveb. Určitě znáte bývalý parlament nebo federální zhromáždění, protože už tehdy bylo jakési zadání multifunkčnosti, což před tím pojmem bych velmi varoval. Je obtížné udělat něco krásného multifunkčního. Tak chtěl přepažit tu dvoranu stropem zde a nahoře udělat nějaký multifunkční další sál. Naštěstí mu to památkaři zakázali, takže dvorana je k ničemu. To je ten parádní pokoj z druhého filmu. Na jedné straně je Dvořáková síň, na druhé straně je slavná, velmi známá, perfektně provozovaná. Já můžu si o tom myslet svoje, ale je perfektně provozovaná galerie Rudolfinum a uprostřed je prázdná dvora. V rámci otevřeného Rudolfina jsme navrhli zkrátit dobu do zvuku, takže jsme odsekali, jakým způsobem, to samozřejmě vás napadnou nějaké akustické rezonátory a takové věci, a řekli jsme si, jak byly ty prostory dříve dělané. A tady bych znovu připomenul ten východní pojem, předtím k konci, omlouvám se, už předtím, že? A to je ta fronesis, protože co funguje nejlépe akusticky ve starých historických sálech, abyste netušili, když se v této místnosti zlobil studenty, když se dělala společná zadání na filharmonii vědeckou, nejlépe funguje štukatura na dřevě. V tomto duchu nás vedlo k akustickému řešení té dvorany, aby se vůbec dalo rozumět mluvenému slovu, než kvůli hudě. Z 12 sekund doby do zvuku, pokud jste se zabývali a slyšel jsem to, ano, a skvěle, těmito tématy jako projektem studií na Filharmonii brněnskou, tak se nám to podařilo zkrátit to do zvuku na 6 sekund. Protože dodavatel měl závazek, že to zkrátí na 6 sekund, přesně na polovinu, a zkrátil dobu do zvuku na 6,3.
dostal penále od investora, ministerstva kultury. To prostě nesplnil smlouvu. To jenom připomínám další postřeh architekta z praxe, že co slíbíte, a mluví o tom občanský zákon, mám tady na vás nachystané, třeba podáním ruky v hospodě, děláte smlouvu s čertem, tak ji musíte dodržet, tak je to pohádka. Upozorňuji velmi, buďme obezřetní, vůči tomu, že někde řeknete, zapivován, tady udělám skvělý interiér, rodinný dům za 300 tisíc, nebo za milion. Uzavřeli jste smlouvu. A je tady napsáno, to vám teda ocituju, z nového občanského zákoníku a týká se nás to jako architektů. Najednou jsme skočili z německého Rudolfína mezi paragrafy. Zákon, občanský zákon. Paragraf 5, začátek. Kdo se veřejně nebo ve styku s jinou osobou přihlásí k odbornému výkonu jako příslušník určitého povolání nebo stavu, dává tím najevo, že je schopen jednat se znalostí a pečlivostí, která je s jeho počínáním nebo stavem spojena. Jedná-li bez této odborné péče, jde to k jeho tíži. Rozumíte tomu? Nemusíte ani se autorizovat. Stačí, že do něčeho vstoupíte, začnete dělat s odbornou péčí studenta architektury nebo architekta, nesete plnou odpovědnost za to chování, za to jednání. A to zase je podpora, je to přihřívání samozřejmě vlastní frenetické polivčičky, je prostě ta prakticky nabitá moudrost, která se dá nahradit bojem selský rozum, nebo nějaká pečlivost, zpracování, jak se pracuje s krovem, jak se pracuje ze zdí, jak se pracuje teda i s tím betonem. Mimochodem na těch lisových sadech je samozřejmě potraskaný, protože se mělo dělat mnohem víc vzorků, dělalo se jich asi 10. Asi 5 se odrobilo krychelné pevnosti, stejně to praská. Takže tady neuspět v tom, že by se zkrátila doba do zvuku třeba jenom o 3 sekundy, z těch 12 na 7 nebo na 9, tak je to obrovský neúspěch, protože se investovalo strašné peníze do odsekání tady části zdiva. Památkáři ani netušili kolik. Aby to zůstalo stejně tak vypadat, ale ten sál se najednou používá. Nemít nastudovaný ty štukatury na dřevě a způsoby, jak se to dá udělat, no tak by to bylo rušit samozřejmě. A myslím, že občanský zákoník je z roku 2012. Tak to už víc za to nesouplnou odpovědnost. Něco podobného je souplná síť. Nahoře vidíte nějaký, v tomhle případě si dovolím sebekritiku přijmout, trapný pokus o soudobý interiér. To je rozvíjen způsob, jaký se dalo spojit to celé s nově vymalovaným symbolem, dekorem, ornamentem, který Zítek a Šulcem udělali na slavní architekti. Mimochodem mimořádné osobnosti, protože oni snad učili týdně, říkal mě Ladislav Lábus, 40 hodin týdně na škole byli, stavili takový domy. Nechápu, nedokážu to. Asi ta řemeslná kvalita přece jenom byla někde jinde. No a přichází hospodský a říká, že tam potřebuje kyslu na zápusky. No tak půl roku trval boj, aby tam ta kysla nebyla a doufám, že tam teda nebyla. Varianty, jak má ten prostor vypadat, tady se nabídla taková neúprava, nebo taková, to by zasloužili spoustu úvah. Teď je to ve fázi, kdy se dělají vzorky. Sám nevím, který je lepší, ale rozhodně vím, že princip dekoru, který zastával Josef Hoffmann a který kritizoval Adolf Loos, by mohl být znovu vyhrabán na světlo, protože takováto intarzie, jako na té skříni nebo zde, reprezentuje to, co se z architektury často vytrácí, a to je její hloubka.
rezkuj postřeh, samozřejmě zase. No a toto je už asi zhruba výsledek. Musíte nakreslit pár řezí podlahy, detaily, jak bude vypadat ten bar, rozmýšlet materiály. Mimochodem je spoustu materiálu, takzvaně na trhu, ale čím jsem starší, tak tím zjišťuju, že není z čeho dělat. Všechny jsou nedostatečné. Použijete mramor, polijete ho slivovicí a citronem a slekatí. Použijete žlu a vypadá to jak mouzové. Použijete stone glass, což je takový nový materiál, ten se zasláme, takže musíte daleko jinak podepřít. Toto všechno je práce samozřejmě architekta, že když to necháte na někoho jiného, to není mimořádně schopný člověk, tak se s tím, co jste mysleli, nikdy nezhledáte. No a jak to Rudolfinum potom vypadá jako funkce tady? Jakási inspirace, vidíte, jak fungovalo v době první republiky? Z těchto fotek jsme zjistili, že to takzvané sukový síně ustilo tolik dveří, tak jsme je znovu probourali a ku podivu nám toto památkáři dovolili. Považuji za jeden z největších úspěchů té naší ateliérové práce, že to tam nepoznáte. Je tam nebylo, jak říkáte. Vyzná, že to je samozřejmě to věkem, ale při nejmenším pan Alexander, ředitel Národního technického muzea, když jsme se tam poštěchovali právě s Petrem Nedomou, jestli to není moc památkářské, říkal, tak to by dal tedy architekt zkousat, aby tam nebyl vidět. A možná je to krásné, něco tam teď bude. Je třeba takovéhle hodení půjčky a nebo úprava sukový síně, která z této podobu kinosálu ve spoutě vykresluje samozřejmě třeba 50. Se díky ne skice a studii, ale prováděcím projekt bude řešit vzduchotechnické výzky, akustiku a radší věci tímto způsobem. To je architektonická skica, na to samozřejmě navazují další skici. Dosáhnete tohoto výsledku, že tam zase akustika a další parametry fungují trochu lépe, to znamená v této předepsané závěrečné měřené čáře. Taková technická původní podoba svobody síně. Architektonický návrh. Máte poslední obrázek, kterého vám poděkuju za vaši mimořádnou pozornost. A chtěl bych tady říct, co jsem říkal svým ostravským studentům na téma Framezis. Je neuvěřitelné poučení pro nás architekty, a proč se používají Stradivárky v housle. Pustili do hudebních aktorníků. Protože konec 17. začátek 18. století byly nejlepší parametry použitelného dřeva, byl skvělý mistr houslař Stradivari a housle z roku 1704 nebo 1710 používají nejlepší mistři na světě. A mají jiný zvuk, protože jsou v nich zahrnuté speciální, ale obyčejné technologie, jako jsou laky, sezazení těch houslí, jejich tvar, který na první pohled nerozlišíte od těch ostatních. A to všechno dohromady děláme mistrovskou, řemeslnou rukou s aspektem tomu tématu výští, poznámky spíš než přednášky Framezis. A to je, že ty housle mají opravdu na počítačích změřený úplně jiný zvuk, než relativně jiný zvuk, než normální housle, takže vyzařují takové jakési v některých tónech směry k tomu publiku jiné než běžné housle, které od nich slyší, že všemi směry stejně. Takže bych sobě a vám přál, aby ta vaše práce vyzařovala díky Framezis stejným způsobem a tím jsem díky vaší pozornosti konce hezky volno zítra dál.
by dochází, to možné, ale nevím, jestli je to. Taky využiji já, jo. Já jsem to do okolnosti předevčírem mluvil s profesorem Míšou a on mi říkal, my jsme se bavili o té tradici a vztahu tradice k nové architektuře, k nové architektuře. A on říkal, profesor Hruša má takovou jako skvělou vilu s klasicistní kolonádou, to by se vám určitě tak až ho někdy uvidíte, tak se ho na to zeptej. A já jsem říkal, já ho uvidím pozítří a já se ho na to zeptám. Takže já jsem moc rád, že jste tam tu vilu ukázal a chtěl bych se zeptat, jak vlastně začala spolupráce s takovým klientem, jak to vlastně začalo, že se vy dostanete v takové, řekl bych, v našem prostředí velmi neobvyklé zakázce? Všechno je nějak řízeno. Říkal jsem si, že už, když jste měli ten park na Vinicových sadech neboli v Františkově, to má spoustu ještě příběhů za sebou, ty hardy a potom František první, že jo, vítězství. Nad Napoleonem, Hádka, s Petrem Kratochvílem, co ten Napoleon vlastně přinesel, říkal, přinesel občanský zákon. Když jsem ho citoval, tak to je skoro obsané, ale v dnešní řeči od občanského zákoníku, který vydal František I. v roce 1811. Takže my se najednou navazujeme na tu tradici. My se právu dostáváme do roku 1811. To je neuvěřitelný objev. Samozřejmě některých to je soukromé právo, ten občanský zákon. Pak je ještě veřejné právo a na právě se přednáší takzvaný Říma, nebo římské právo. To by bylo delší zase přednášku, ale věci římského práva, které se vymýkají, dneska tomu říkáme biznis, soukromoprávním vztahům jsou brány, meze, hradby, sochy bohů, veřejné prostory, čistý vzduch a tak dále, mořský břeh, břeh řeky. Najednou zjistíte, že v římském právu máte návod, jak dělat veřejnou architekturu, veřejný prostor. A k té vile to bylo podobné, jsem si říkal, to není možné, že by se všechno muselo smažit z betonu a ze skla a z nerezu, jako když náhodou budete spěchat a budete vědět si rady, tak použijte beton, sklo a nerez a máte vyhráno a dostanete do na Grand Prix. A mně připadalo, že touto cestou je laciné jít, když někdo, asi proto, že bych to neuměl, někdo to umí skvěle a když mu to přáno. A potom, po té návštěvě toho Veneta, kde je ten Palladio, jsem tím byl tak prostoupen, že když jsme byli vyzváni s kolegou tehdy Pelčákem, aby jsme udělali dvě varianty, tak jsem se do toho pustil. On začal řešit něco jiného, tak jak je mu to vlastní. A ten klient říkal, výborně, pokračujte, uděláme zajímavou soutěž mezi váma dvěma. A jsem říkal, tak to teda ne, a jako se svým tehdy partnerem, pak se to trošku změnilo. Soutěžit nebudu. Jako to, jako kdyby, soutěž je, všichni soutěží, všechno je konkurenční, ale když tady je ten klavír, tak jsou taky hudební soutěže, ale tam se soutěží o něco jiné, třeba o ten zvuk, o ten charakter, o to dokonalé umění, jak ty věci zahrát, jak je interpretovat. Tak já jsem se vlastně stal interpretem toho Palladia. A poté, co jsem mu řekl, že si chce vypsat soutěž o vlastní materiálu z dvou rovnocenných dílů, když je později a přidal se jako by ke mně a jsem mu nabídl rovnocenou pozici, tak třeba se to zjistíte, že se to nemělo stát, že jo, nejlepší, když jste sami. Ale bylo to tehdy tak, jsem říkal, tak to ne, a to dělá Pelčák, já nic takového dělám nebo. To tak rozhodno bylo, že jo, to vyprovokovalo k tomu, že říkal, tak dobře, já to za nám mám. Ještě jeden prostě hrozně zavazující. Říkal, víte co, já sleduju, co děláte, já jsem mu něco říkal, že jsme vlastně nic neudělali, žádné věci moc nemáme, jeden domek mi to chodí mě a tak dále. Říkal, já sleduju, co děláte, udělejte, co chcete. Když vám uvěřím, tak mě
záleží na tom, abych se cítil bezpečný. To souvisí trošku tady s tím, co jsem si tady narychle skopíroval na téma toho profesního postřehu z praxe. No a asi se cítil bezpečný, protože to udělal tak, jak jsem chtěl. A Špelčák odpadl a už jsme soutěžili. I když by byl skvělý, protože by se mu možná líbil víc, ale zatím se nevystěhoval. Takže to bylo jedno z druhý. Tradice je třeba ošípné, mám daleko ještě horší názory, než tady prezentuju. Jeden z nich je, že se třeba moc cestuje, to by se nemělo tady cestovat. Včera jsem odmítl 14-denní pobyt v Indii někde v Tibetu, ne kvůli Dalai Lámovi, ale prostě proto. Protože před Vánocem rád se bych jezdil na nějaké trantary, všimněte si, kdo má peníze, tak někam pořád jezdí a to možná co nejvíc daleko. Tak já jezdím na Vinný potok na tom koni, teď už ne, tady už na Šmelcovně, nebo do toho Veneta, a to mě tak tolik oslovilo, že se nemohla jinak. Takže je dobře ty věci nechat u sebe vstupovat a musím nezavazet tím vlastním úctěným představou, ale nějakým vyvěráním z toho, nejenom z toho místa, ale z té věci samotné a z lidí kolem, nebo prostě vlastně být otevřený a být otevřený v určité tradici, protože tradice neznamená nějaký zapšklé památkářství, a znamená předávat. Radovat znamená předávat. Takže jestliže je něco, co dnešní architektuře chybí na celém západním světě, je předávání toho hodnotného, co tady je, co se pomalu vytráčí. Takže jsem chtěl předat svůj věm z Palladia a nějaké kompoziční principy. Dům je z cihel, občas je tam něco betonového. Ještě si to nemůžu říct. To je dlouhý. Tak mi ještě napadá podotázka spíš, když tu dáme sám otázka, jak to máte, jestli mi řekl jsem tím, jestli s vámi chodí od zakázky zakázce, nebo co to kám, asi jako je důležité mít to, jak to řemeslníka, jak to funguje. No, my žádné řemeslníky nemáme, jsme čistá projekce. No, dá se žít i tak, samozřejmě nikdy nezbohatnete, ale dá se žít. Jenom projektujete, a to proto, abychom mohli ty řemeslníky aspoň se pokoušet kontrolovat. Že dneska řemeslníků opravdu skutečných je velmi málo. Tam sedí můj spolužák z gymnázia, pan inženýr Jiří Rejuš, který zastává řemeslníky, které třeba aplikují vápené klasické úpravy povrchu, omítky a jiné materiály. Takže s takovými lidmi rád spolupracuju, konzultuju s nimi a jeden z nich je také pan excellence Petr Lidička. Mimochodem, myslím, že teď zrovna má výstavu na Spielbergu některých svých středověkých strojů. Doporučuji vřele. Ono to vypadá jako nenápadně, pár dřev. Ale co mě Petr teď říká, máme nějakou společnou představu, že přesvědčíme ministryni Valachovou, no tak to je naivní asi, ale mám tady jeho text, několika stránkový, kde tu situaci rozebírá a říká, že ty věci nejsou ani drahé. Někde jinde podobné podklady pro přednášku mám v těch vaticích tížnou zeď. Tížná zeď znamená, že dole je 1,50 m široká z cihel, nebo z kamene a z cihel, a nahoře je 45 cm 60 široká. A zdoluje zemnímu tlaku na výšku 5 nebo kolik metrů vlastní váhu. Když se to poprvé přinesl do Vatického zámku, a východisko k tomu bylo, že spíš můj kolega, zmíněný architekt Zenka, a trochu taky, ale zejména on se převlékl do montérek a prorezal všechny kanály, opěrné zdi a zjistil, jak to je. Kolegové, kteří dělali divadlo, to neudělali, no tak se jim stalo, že napálili podzemní větrací odvětrání šatem v podzemí, jak jinak, z betonu,
do dvoumetrové původní hradební zdi. Přišli památkáři, řekli, vy jste se tam nebyli ani podívat, to vám mohlo napadnout, že tam je ta zeď, to vám zakazuje. Strašná scéna, no my jsme taky něco museli upravit, nebylo to tak dramatické, protože ten kolega Zemka, ještě s dalšími, i některými asi dvěma čerstvými absolventy tady z fakulty, to prostě prolezli malým pobřežím. Přesně věděli, kde co bude, ale najednou zjistili jsme, že udělat to tak, jak jsou ty konstrukce v těch vraticích z doby Karla Eusebia a Antonína Floriana, barokní, jsou úplně geniální, je to větra, odvlhčuje ten barák, tak jsme to udělali úplně stejně, s tou tížnou zdí. Všichni řekli, jak jste materii věry, vy jste se úplně zbláznili, to dneska bude stavět, tak jsme to spočítali, ono došlo levněji než klasická železobetonová L-ková opěrná zeď, protože tam byly menší kotvy, dalo se to dělat postupně a tak dále, to by bylo větší podmínek. Takže takhle nějak je to s tím dobrým růžičkou, že on v podstatě přichází na to, samozřejmě na to nejsou lidi. A když přijdete na stavbu, tak tam vříská prostě nějaká populární hudba a řemeslník kouří a vůbec na tu práci nemyslí. Tak já už, protože to je opravdu někdy, je není slyšet vlastního slova, jak to tam zvede z těch rádií a tak, tak fakt do toho kopnu. Řekl, vidíte to, já vám chci co říct, o tom hrát, ale to fakt někdy do toho kopnu, to vám neradím, jo. Já jsem radil, že asi takový arogantní vůbec to, to mi to probíde, ne? Jedné stavby bohužel mi na toto vypráví, takže nemůžu dát autorský dozor, to řeším správně. Ale někdy se to nemá přehánět. Ale oni nemysleli na tu práci. A ten Petr učí ty svoje tovaryše tu práci, prostě dělat lásku. Praze to zní strašně patetické. Když dělat tu architekturu z lásku, tak se zblázníte. Nedá se to dělat jako hobby. Vůbec to není hobby. A je to fascinující, jak vás to stane, když to no, já víte, jak začíná to vadí, která musí být, když skoro přechodí jako tesař, která má od růžičky. Dva roky nedělá nic jiného, než zametá a uklízí ty podřezky. Podle toho, jak to dělá, tak mu řeknou, hele, tady to otesej ten práv. Podle toho, jak to otesá, tak se dostane k té práci dál. A pak se začne být učedníkem, tovaryšem a pak je z něho místo tesař. To samozřejmě nelze aplikovat na vaši profesi, protože ta škola musela trvat 10 let. Ale něco na tom je, ne abychom zametali, abychom se víc poučili, jak se to dělalo dřív. Známá situace s Mozartem, nenechte se ovlivnit tím Amadem. Formanovým, to je show, více méně holindické. On vůbec nepřemýšlel o tom, že dělá nějaké velké umění. Dodneska je to mezi hudebníky jeden z nejuznávanějších komponistů všech dob. Protože není moderní, ale zároveň není tak tradiční, jako je třeba Haydn. A ten vůbec nepřemýšlel o tom, že dělá nějaké velké umění. Dělá prostě dokonalé svou práci, jako ten Stradivari. Samozřejmě s ambicí komponovat hudbu sfér. Tak nějak já vidím architekturu a jsem rád, že vám to můžu sdělit, protože já už to se naučit nestihnu, že byste ještě mohli. Ale dotaz je případný výchů za ně, protože běžte se podívat na toho růžičku na Spielberg. Tam stroje jsou přemístěny, možná budou v lepším světě než někde před tím technickým muzeem na Letné, kde byly předtím. Pár dřev, nic, nikde nic a obrovský blok kamene. Děcko dokáže kladkostrojem takhle zvedat tam, kam patří. A to přece mimochodem má takovou zkušenost z těch vysokých sal. Tam byla statue z křížové cesty, jedna poslední, která byla zahrabaná do země, nějak se propadla, takže byla do půlku dříku země. A jsem říkal, to se musí vyzvednout, tak si tady to váží agentury. Jak si tady představujete, jak to se má udělat? Vrtulníkem, pane architekt, je to rozbíjené, je to na zpátku. Tak jsem si to nenechal líbit, a jako mi s ním napadla taková obyčejná koza, nechal jsem zvařit kozu v rámci jakovského dozoru, udělat kladkostroj, stačily dvě kladky,
točit rumpálem a ta tunová statuje se začala najednou zvedat, tak ji vyklínovali, no, udělali základ a stojí tam dobře. Tak to považuji za příklad, že se může ještě víceméně náhodou, kdyby mě to nenapadlo, tak by tam nebylo. Je to marginální věc v dnešním pojetí světa, ale ty zdánlivě marginální detaily, jako jídelní stůl, hezky prostředí, nebo sklenice vína, ta se má být do stovky. Jsem se sem ucházel o místo na fakultě v roce 2008. Zajímavý, že to bylo asi tak neúspěšné, že jsem tady od roku 2008 poprvé, kromě své habilitace, to dělá, ale tak jsem mluvil o Vídni, že to je vlastně něco jako s architekturou. Tak si asi mysleli svoje tady učitelé ve školy, ale něco na tom je. Prostě všecko chce svoje. Když nalijete kvalitní víno do hořčičáku, tak je to špatně. A uděláte to před vinařem, tak vám dá ten nejhorší patok. Když budete dělat machra, budete se dělat proti slunku a světu a říkat, jaký je poměr mezi Mirarem a Savignonem, tak vám nalije taky ten patok, protože každý ví, že to nejde určitě. A když to normálně ochutnáte a poznáte to nebo ono, jak vám to sedí, tak se vám začne normálně bavit, protože do toho dává taky hodně a mimochodem možná vína poráží některá francouzská na mezinárodních soutěžích. No a to víno se dělá na Vinohradě právě tím franetickým způsobem, pak se dělá ve sklepě, až nakonec se něco dolavuje. A nesmíte ho dělat ve velkém, protože když ho dáte ve velkém, tak musíte tu řízené kvašení. A to je přesně, co bych nám architektu nedoporušoval, řízené kvašení. Nejlepší je kvašení ve starých, bohužel teď už jednou z Francie dovážených vínových sudech, a to i bílé. Když pijete víno, tak ho nesmíte chytnout za ten pohárek. To jednou udělá Václav Havel a přijel jsem pro víno tady do Lastice. Viděl jste to, pane architekte, to je strašné. No, co se stalo? Uschávám víno, no pan prezident, jak pije to víno? To vůbec neumí držet. Rozumíte, jak na něčem strašně záleží, na takové kravině. Ale záleží. Takže v tomhle smyslu jsem zastáncem zlatých klik, zastáncem parádních pokojů, zastáncem kaličních materiálů, jako je dřevo, lépe nejlepší spojené na koníky nebo vápená omítka, protože ta vydrží 200, ale beton je 20. Takže beton víte, že se dimenzuje na vznik trhlí. Vždycky tam jsou trhlí, které ten beton nakonec roztrhne. Takže chcete mi dělat dům na 200 let, tak hodně to z kamene. Dvoumetrovou zdi. Takže vám asi nepodaří, že to už asi taky nespadne. Je to, zní to jako dogmatika, ale je to teda, asi jste to už poznali a už jste dávno jeli na ten hrad. Je to tak, jak to bylo pravdice. Tak dámy a pánové, doufejme, že tato fakulta je tím správným starým dubovým sudem, ve kterém dobře vyklasíme. Nejsou-li další dotazy, děkuji vám za pozornost a vidíme se příště.